Připravili jsme si cvičení pro děti ve věku 4 až 6 let, ale také 7 až 9 let, cvičení na žebříku. Pravou nohou ven, oběma dovnitř, levou nohou ven. Pravá, levá, pravá, levá. Připravili jsme si cvičení pro děti ve věku 4 až 6 let, ale také 7 až 9 let. Cvičení na žebříku, skoky s nožmo, o dvě dopředu, o jedno zpět. Připravili jsme si cvičení pro děti ve věku 4 až 6 let, házení na cíl. Jako pomůcku použijeme ponožku a kbelík. Připravili jsme si cvičení pro děti ve věku 4 až 6 let, házení na cíl. Jako pomůcku použijeme ponožku a kbelík. Připravili jsme si cvičení pro děti ve věku 4 až 6 let, ale také 7 až 9 let. Cvičení na reakci, pohyb do 4 směrů s oběhnutím. Připravili jsme si cvičení pro děti ve věku 4 až 6 let. Posílání míčku raketou po zemi, dvakrát forehandem, dvakrát backhandem a poté střídavě. Zkontrolujeme držení na forehand. Na backhand. A po jednom střídavě. Forehand, backhand. Forehand, backhand. Připravili jsme si cvičení pro děti ve věku 7 až 9 let, stínování úderů, forehand. Samozřejmě můžeme stínovat také různé údery. Připravili jsme si cvičení pro děti ve věku 7 až 9 let, hraní volejů o zeď, forehandem. Samozřejmě lze hrát i backhand.